dobré. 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 Thank you.
Let's go!
Thank you.
Come on.
Go!
Thank you.
Thank you.
prosadil Vidar Čehyč. No a zažili ho hráč číslo 10 Adrián Kaparalík a hráč číslo 11 Samuel Čitín Auera.
začal druhý poločas přípravného utkání mezi Baníkem Ostrava a MŠK Žitnou. Baník Ostrava do druhého poločasu mírně prostří, ale tak si pojďme říct, kdo je na hřišti. Práce je nyní s třicítkou Jiří Vatáček a poli s 25. Jiří Klašman a vysedničkou Karel Pojezný a s 20. Jakub Pokorný. 77. Má ještě Dlafe, ze 14. Hraje Petr Jaron, 29. Ladislav Takář, 6. Má Daniel Petour. Z 9. Hraje David Buchta, 32. Má Lukáš Kudínský a 26. Mohamed Žany. Thank you.
Pavel Veštěškov, hrající Martin Chomecký. A střídá hráče číslo 25 Jiřího Flešmana. V 6. minutě střídá i Žilina, na hřiště se podívá s 13. Henry Ado. A hřiště opouští střelec první branky s 10. Adrián Kaprálik. Thank you.
V druhé minutě střídá opět Žilina, hřiště opouští hráč číslo 20 Christian Barry a hráč číslo 1 Samuel Gidi Mauena a na jejich místo nastupují hráči číslo 16 Patrik Ilko a hráč číslo 27 Branislav Sluka. Thank you.
75. minutě opět střelí a na hřiště opouští hráč číslo 66 Matuš Rusnák a na hřiště nastupuje hráč číslo 62 Vladimír Drahalík. Oh!
Vamos!
188 Roman Dalčík a na jeho místo nastupuje na číslo 45 Richard Opusul. Thank you.
Thank you.